dal bych kafe. Já bych tež dal kafe. Super, Tomáš Vrba házeč. Mám tam celý ksik? Fakt? Zdar šviháci, vítáme vás u švihu menty číslo 2, kdy jedeme za Tomášem Vrbou, jsme teďka na pumpě, dáváme si kávu, jsme poblíž Prahy. A kdo vlastně Tomáš je? Tomáš je švihák, brutální švihák, který je tady s námi už úplně od prvopočátku a vzniku švihy. A jak se vypracovával, jak mu to jde, jaký má neuvěřitelný skill, tak se dívej dál a to zjistíš. A ty, mazej, švihy do té Prahy, ať tam si aspoň stejně jako já. OK, švičí. A on mi řekl, tak na švihadlo rovnou zapomeňte. Vůbec nevadí. Na YouTube budete. My tamhle natáčíme. Jestli nevadí, že bude ten, když tak na YouTube nebo na to, my si vás můžeme jako zveřejnit. A co byla, že byla ta otázka? To kdybych věděl. Brutálně zdar, vůbec. Konečně jsme tady už s Tomášem. Našli jsme asi po půl hodině nějaké místo. A aby se sám uvedl, tak ho necháme teďka něco říct o sobě, jak se dostal ke skákání a tak nám něco řekni. Nazdar šviháci. Tak já se jmenuji Tomáš Vrba. Dělám technika na stavbě jako technický dozor a aktivně se věnuju skákání zhruba 3 roky. Ke skákání jsem se dostal tak, že jsem uviděl video na YouTube a v podstatě to mě utvrdilo v to, že švihadlo je docela zajímavý koníček, nebo sport respektive. A začal jsem o tom sbírat jakoby informace, zjišťovat co a jak. A viděl jsem tady kluky ze švihy na YouTube, jak tam skákali nějaký dvojšvihy. A to bylo to první video, co tě... To myslím si, že bylo to první, jako co mě... Takže... Vidělo v tom, že... Maro, chytli jsme největšího blázna. Nějaká reklama to proběhla, jako asi na YouTube. A takhle jsem se dostal ke skákání. No. Takže neutrácíme peníze marně, tak to je dobrý, no. Ale ne, já jsem to podle mě tušil, jako že jsme to byli my. Tak to nás jako o to víc těší, protože já jsem říkal úplně na začátek, že si právě s náma úplně od začátku a že je mega, jak ses vypracoval a to, že jsme tě pasovali na házeče. Jo, přezdívka Tomáš Házeč Vrba. Jo, jakože jako fakt neskutečný progres, tak si myslím, že něco můžeme i ukázat z toho. A tak abych jako úplně od začátku, jo, tak jsem si koupil první švihadlo v Decathlonu za nějaký 29 korun, protože když jsem zašel na váš web, tak se mi nechtěl úplně dávat takový rakety za švihadlo, že jo. A to švihadlo se asi po měsíci prostě rozpadlo, že jo. Tak pak proběhlo další jako zkouška švihadla z Británie velký a pak v podstatě jsem narazil jako na vaše, že ho zkusím a
mám jich těch švihadel docela dost, no. Já jsem chtěl ještě říct, že se mi strašně líbí pozice rukou, jak má Tomáš, že to má fakt strašně blízko u těla, dělá hezký pohyb vlastně i před loktím, i tím zápěstím a fakt jde vidět, že to má úplně zmáklé. Jakož to ve dvojšvihu? To je. Prostě a pořád to hezky drží u těla a prostě fakt může mít extrémně zkrácené to švihadlo a pořád to má pod kontrolou. A můžeš teďka ukázat jenom, jak se ti začnou jakoby rozjíždět ty ruce do strany, pojď Míšo ze předu. A čím dál jakoby jsou... Nedělej to. Čím dál jsou od těla, tak tím víc to škubel tu hlavu. Mě to štrychá už v hlavu. No a prostě Tomáš to má fakt jako krásně u toho těla, pojď zas to svoje. Jo, tak to se mi líbí strašně. Ne taky, jo. No a můžeš nám říct teďka, jak jsi ten svůj progres jako budoval, jak jsi začínal, co jsi začal pilovat, prostě nějakou tu svoji cestu, jak jsi ušel takový kus práce, dokud jsi nedospěl tam, kde jsi. Tak jako určitě videa a Instagram, že jo, v podstatě videa, jak jedou ostatní, že jo, jedou neskutečný bomby, dvojšvihy, to pro mě byl jako velký milník, když jsem se učil dvojšvihy. V podstatě já se pořád jako snažím sbírat tu motivaci na tom Instagramu a na YouTube, protože ty jako věci, co s tím švihadlem dokážeš udělat, to je prostě jako neuvěřitelný. A já sebe považuji furt za nějakého jako začátečníka, když se podívám třeba na Snorip, která je v podstatě objíždí celý svět a ukazuje, co všechno se švihadlem umí. Nebo Nate NG, že jo, to je taky velká inspirace pro nás jako pro všechny, co tam jako on dokáže. A začátek bych řekl, že byl hodně ten rush, ten jako se mi líbilo, jak skáče technicky, že to má víceméně, on skáče základy. A to mi právě přišlo, já si pamatuju, že když jsem tě viděl poprvé nebo tak, nebo když jsem ji na Instagramu začal sledovat, než jsme se viděli jako fyzicky, tak ty jsi mi přišel prostě jak rush, úplně jakoby kopírka, nebo jako prostě, ne kopírka. Až na ty vlasy. To je podle mě urážka. Brýle. Ne, to je urážka, to jsem nemyslel, ale jakože je zajímavé, jak vždycky někdo jakoby skopíruje ten styl a pak fakt tak jakoby u toho skákání vypadá jako. A tak mi to přišlo. Tak já jsem fakt šel po každý video jsem jel prostě tak, jak on jakoby ukazoval, jak skákat, jak se nastavit délku švihadla, prostě tady tyhle ty základy. A takže jako jo, no. A mi se líbila ta jeho technika, že on jakoby umí ty základní věci, to znamená skákání s nožmo, že vajíčka, krosy prostě, dvojšvihy, všechno to umí jako perfektně, má to vypilovaný. A to se mi na tom líbilo, to jsem prostě touhletou cestou jsem jakoby chtěl jít. Takže jsi jako vybudoval prostě nějaké základy? No. A pak? A pak prostě jsem najel na další, Mimiju, to je další jako na Instagramu holčina, která taky se dostala ke švihadlu tak jako vtipně. A ta taky jela prostě neuvěřitelné věci, co se týká, ona taky neumí jako všechno, taky základy jakoby, ale má to vypilovaný, takže když se na ní podíváš, tak to vypadá zajímavě. No a když člověk začne skákat, ty jsi říkal 3 roky, jo, ale kolik z tomu třeba obětoval to, že se dokážeš naučit jako házet, ale tak precizně a tak. Jo, když se podívá na tebe člověk, tak podle mě si první věc řekne, že to není schopný udělat. Ale určitě, ale jak? Tak kolik času? V té fázi já jsem byl taky, říkám znova ty dvojšvihy, to pro mě byl velký milník, kdy to jsem se učil od vás video, kdy jste učili dvojšvihy. A si pamatuju doteď, jak na správný dvojšvih. Ano. Jsme tady zase a dnes jak na správný dvojšvih. Ano. No. Že jedeš jeden dvojšvih, dva, no, tři a pak je do 10. A pokud nějaký z nich pokazíš, tak znova. No a teď, co byla, že byla ta otázka? To kdybych věděl. Ne, kolik času si tomu věnoval a... Hele, jako ze začátku já jsem skákal každý den. Každý den jsem skákal, začal jsem na 10 minutách, skákal jsem v bytě a... Já myslím, že řekneš v bikinách. Koupil jsem si prostě jako podložku na cvičení, abych úplně sousedy dole, hnedka první trénink, když jsem si jako snažil udělat, tak abych hnedka je neposlal ke mně, aby nezačali zvonit, že jo. A začal jsem prostě s nožmo skákat, pustil jsem si hudbu a pak jsem se prostě, chtěl jsem se vypracovat dál, takže jsem měl tak už víc a
takhle každý den 10 minut, pak jsem se snažil jít víc, takže se snažíš zlepšovat a vydržíš víc, že jo, tak ta fyzička, ta kondice prostě se zlepšuje každým tréninkem. Takže pak jsem jel 15 minut, 20 minut, půl hodiny a myslím, že na té půl hodiny jsem jako zůstal. A pak už jsem jako byl v takové fázi, že si říkám, tyjo, já se docela bojím toho, že když budu skákat takhle často a takhle hodně, tak mě to švihadlo vlastně omrzí. A začal jsem se trošku víc jako polevovat a ty tréninky si jakoby rozdělovat třeba na 1, 2, 3 v týdnu, prostě to znamená pondělí, středa, pátek. A v podstatě takhle jedu až do teďka, no. Že to úplně nehrotím, skáču prostě, když mám chuť, náladu a chci. Takže to ale stejně člověku, který si řekne, že to nebude umět, ale pak řekne, že si skákal každý den, tak to je jako dost času, že si obětoval. Ale pokud řekneš jako zas teda jako dost času, ale je to 10 minut, tak to je... Přesně, pohodě, to je jedna věc. Ty děláš sport jakýkoliv a děláš ho třeba hodinu, aby ses nějak odreagoval a vypotil ten kalorický příjem, který prostě máš. A mě těch 10 minut stačilo na to, abych byl úplně celý mokrej a abych vlastně se dokázal odreagovat od toho sportu, jo. Nebo tím sportem. A když to tak poslouchám, jako jak jsi říkal, prostě já tě mám, nebo měl jsem tě vždycky za takového blázna, co fakt skákal právě každý den a ty jsi udělal jako šílený, jednu dobu jsi udělal šílený progres právě, kdy jsi začal pozadu házet a já jsem si říkal, tyjo, bože, že fakt dobrý. Ale právě jak jsi říkal tady, že jsi skákal tak často, prostě nebylo v tom nějaká, já nevím, nějaké zranění, co se ti stalo, nebo prostě nějaký problém zdravotní. To bylo přesně, co jsem se chtěl taky zeptat, když jsi neměl, protože ty jsi nám říkal, že jsi nedělal žádný sport závodně předtím. Protože jako podle mě, když jsi sportovec, tak třeba víš potom, kde máš tu hranici, nebo že na tebe něco jde a tak, tak to bylo přesně to, co jsem se chtěl zeptat taky, to, co brácha, jako jestli tady tím nepřišlo nějaké zranění, nebo jestli jsi byl pořád v pohodě. Já jsem měl jakoby historický úraz, jsem pracoval ve skladu, zvedal jsem jako balíky těžký keramiky a tam přišlo jako první zranění zad. A v podstatě pak jsem to vyléčil, nějaké rehabilitace proběhly a pak vím, že byla chvíle při skákání, bylo to třeba rok a půl potom, když jsem začal skákat a učil jsem se házení, release a přišlo jakoby zranění. A já jsem nevěděl proč, protože já jsem byl zrovna v té fázi, kdy jsem byl fakt našlapaný. Jel jsem jako hodně často jsem chodil skákat, cvičil jsem břicho, záda, workout, prostě kliky, všechno tohleto. A najednou prostě jsem druhý den měl zablokovaný záda a nemohl jsem v podstatě nic dělat. Takže jsem zjišťoval jako tu příčinu toho zranění. A já jsem ten den, kdy jsem byl naposled skákat, tak jsem se natáčel jsem video. A potom zpětně, jak jsem to zjišťoval, tak jsem se na to video díval a zjistil jsem tam špatnou techniku provedení, kdy jsem při dopadu dopadal jenom na jednu stranu a tam asi pravděpodobně dopadlo k nějakému jako vychýlení, nevím, páteře nebo něčeho, nejsem doktor nebo to, ale došlo tam prostě k něčemu špatnému a to zapříčinilo asi pravděpodobně to zranění. A v podstatě to mě pak evokovalo v tom, že není důležitý jako se tady naučit spoustu triků a prostě se jako to, co aby ti lidi obdivovali a koukali na tebe, nebo aby ty si z toho měl dobrý pocit, ale hlavně províc ten trik správně, technicky, to je pro mě teďka zásada jako na prvním místě, technicky to správně zvládnout, než to nějakým způsobem odskákat a zranit se. Jo? A ještě první zranění, které bylo, tak jako se svihadlem, tak byly holeně, že jo. Ale tak to jsem pak začal, na vás jsem se pak jako obrátil a masíroval jsem, koupil jsem si roller a masíroval jsem holeně. Tak to bylo jakoby úplně to. No tak a když máme tady holeně, píšou lidi a to je určitě zajímá, co ti pomohlo? Nebo prostě tvůj názor, já jsem tady tohle neměl. Já jsem měl ty holeně rozsekaný natolik, že když jsem se jich takhle dotkl, tak trošku stačilo zmáčknout, tak mně přišlo, kdybych jim měl gumový. Když si to bolelo jako kráva, já jsem nemohl ani jakoby chodit. To byla hrozná bolest. A takže samozřejmě to nemůže skákat, že když ti jako bolí nohy, takže prostě neskáčeš a zjišťuješ, co to sakra se děje s těmi nohama. No a pak v podstatě, když jsem zjistil, co je ta příčinou, že tady je nějaký sval, který v podstatě je namáhaný, protože skáčeš na špičkách, pomůže tomu roller, tak jsem si koupil roller a začal jsem před tréninkem, kdy mě to přestalo bolet, tak jsem začal masírovat rollerem a
a bolest byla pryč. Tak v podstatě teď už můžu říct, že ty holeně si tak nemusím masírovat, že už mám naskákáno, bych řekl, v úvozovkách a už ty nohy nebo ten sval je jakoby tak vymakaný, že už jako na to netrpím, ale pro ty začátečníky je to blbý, no. No a ještě můžu k tomu zranění, přišlo teda jedno, ty zablokovaly záda, to teda po nějaký měsíci jako v pohodě, pak jsem si začal víc dávat bacha na tu techniku a pak asi po roce znova přišlo zranění a to už jsem začal řešit jakoby víc. I vlastně tobě jsem volal, bo jsme to spolu řešili, protože mi doktor, s kterým jsem to řešil, tak mi řekl, že co dělám za sport, tak jsem mu řekl, že jako skáču docela dost přes švihadlo. A on mi řekl, tak na švihadlo rovnou zapomeňte, to prostě jako nemůžete, to zatěžujete prostě páteř a tady ty věci. A teď prostě v hlavě se mi začalo hodně takových myšlenek a pak jsem to já vím, jako vyplakal po telefonátu, byl, co s tím jako mám dělat. Jako jo. To byl fakt v hajzlu, tak si představ, že vlastně ti zakážu dělat to, co miluješ jo, to si moc dobře si to pamatuju, no. A já jsem ti říkal, tak pověz to na hřebík, je to prostě v prdeli, že? Přesně, no. To si pamatuju doteďka, v podstatě nepřeháním pak už jako všechno, no. Takže zranění tam jsou, technicky se snažím všechno dělat tak, jak se má. Ne, to mi přijde jako ale vás... není to asi spojený se švihadlem, jakože je to spíš, že tam prostě mám nějakou prostě problém historicky z toho třeba skladu, je tam prostě nějaký trvalý následek. No ale tak, ale co zase od tady tohoto, když ti ten doktor řekl, tak jasný, tak jsi byl psychicky dole, ale co následovalo pak, jakoby v tom meziobdobí, kdy jsi prostě dostal zase zpátky, že jsi mohl začít skákat, jako začal jsi nad tím uvažovat jinak, to je jedno, ale ty jsi přece musel dát nějak do pořádku to tělo, nebo to přišlo jako... Ne, rehabilitace proběhlo pak, že cvičení, jak mám správně cvičit, tady tu bederní část, zpevnit vlastně břicho, což znamená, že to neznamená jenom skákat, prostě musíš se hýbat se vším, jako co máš, jo. Posiloval hlavně ten střed těla a já mám ještě teďka sedavý zaměstnání, takže to je další prostě takový hřebíček jako na ty záda, jo. A takže jsem se nějakým způsobem takhle dal dohromady, jak psychicky, tak i fyzicky a proto se snažím, teď zmíním Buriho, jo, to je hrozný magor a snažím se mu prostě říkat, neskákej každý den, ty vole, jednou tě to ty vole tam jako je fakt. Jednou ti to prostě dožene a prostě není to dobrý. Děláš a on prostě... nic, ale ne. Dělá... Ne, vůbec. Ne, Bury přijímá, teď vidíte, ne, on už cvičí s kettlebellem a tak, jako no, pozor, jo. Jako Bury. Jako podle mě on si tak pomalinku si to nechává připouštět ano. A já myslím, že Bury je dobrý a hlavně Bury je nadčlověk prostě. Jo, je jako... ano, ano. Když ale... má takové nohy. Ale mi teďka z toho povídání, co jsi říkal, mi to přijde úplně super, taková message pro jako tady lidi, co se dívají, že by měli fakt dodržovat tu techniku toho skákání, ne jenom slepě skákat, prostě pořádně se rozcvičovat i prostě cvičit ten střed, to je jako za mě strašně důležité, protože jak mi bolí záda, tak si taky pocvičím střed a je mi dobře, že to není fakt jenom čistě prostě makej, ale že tam je zakomponovaných strašně moc věcí. Spánek, takže, jídlo, voda. Jo, takže to mi přišlo i super, jako ten tvůj příběh up and down, jak jsi byl nahoře, jednou nahoře, pak dole, teď si zase nahoře, takže... ale taky, ale, a já už doufám, ale, že už nebudu dole teda. ale ta technika, mi se líbí u tebe, vím, že na začátku tak úplně nebylo, ne? S tou technikou. Ale teďka prostě tu techniku řadíš prostě no, úplně no, nad všechno, protože zradím. Všechno musí být precizní. Jako. Proto já se jakoby teďka moc daleko neposouvám s těma trikama, protože se bojím právě toho, že když koukám na nějaký triky, tak jsou právě provedený na jednu stranu a právě se bojím toho, aby se něco podobného jako nestalo, jo? Takže spíš se snažím skákat na ty dvě nohy a pilovat prostě furt dokola tu techniku, je tam furt co zlepšovat, no. Takže jak vypadá nynější trénink Tomáše Vrby? No, takže já si zapnu hudbu, že jo? To je jasný. Jakou? To neříkej, prosím. No. Ne. V podstatě jdu na workout, hodím si hudbu a jdu do cvičku. Rozcvičuju se, strečuju prostě, rozehřívám se přitom samozřejmě a pak si pomalu začnu skákat v poklidu prostě třeba 10 minut. A pak už se snažím trošku to tempo zvyšovat a jdu si další 10 minut, když už to tempo je fakt jako
dělám si prostě co chci, není to jako, že si řeknu striktně, teď pojedu prostě double andry, nebo teď pojedu prostě crossy, prostě si jedu, vůbec nad tím nepřemýšlím, jedu do té hudby a po 10 minutách jedu hrazdu, jedu gumy, jedu kliky, prostě klasický workout. A pak zase 10 minut, pak teda už teďka se snažím víc zapojovat do cvičení 10 mm hellboye. Bruta. A s tím jedu taky 10 minut, ale tam už nejedu pak takový ty tričky, ale spíš se snažím už jako jet, s tím moc to nejde, že jo, tak tam už se snažím jet víc dvojšvihy a za další 10 minut zase workout, zase potom heavy rope, že jo, a takhle jedu třeba 3/4 hodiny, někdy půl, záleží jak se cítím, jakou mám jakoby náladu, jaký mám rozpoložení a jak mi to baví hlavně, že jo, každý má chvíli v tom cvičení, kdy tě to úplně nebaví, nechce se ti, a takže to nechci zase úplně jako tlačit na pilu a prostě snažím takhle víc jako v klidu, aby mě to bavilo hlavně. Myslíš si, že chyby, když zkazíš, že to je dobře, nebo? Určitě. Protože jako zatím je miliarda failů, miliarda chyb, ne, za vším jako. No jasně, to jedeš milion přeskoku a pořád nejsi spokojený. No ale to jsme řešili, že Instagram a tak je prostě plný toho, jenom jak se to člověku povede. Jo. Ale nikdo tam nedává to, co se mu nepovede. Jo. Ale přitom je za tom jako hodiny dření a zkoušení a videí a... Tak zkaž. Když jsme se bavili o té, jako víceméně to je chytrý trénink, prostě nepřehánět, soustředit se na techniku a tak, tak jsme tady jeli takovou super věc, jako na techniku chytrou, že jsme si dali challenge 12 hodin skákání a to si za náma přijel do Ostravy a to bylo asi jako nejvíc, ne? Prostě. No, tak jaké, to jsme ani vlastně nějak nerozebírali moc, jsme tam jenom něco postli, my jsme chtěli o tom napsat článek, který neúplně stíháme, ale teď můžeš tady povědět, jak se ti to líbilo, nebo jaké to bylo prostě. Tak ono celkově to bylo jako narychlo naplánovaný, protože to bylo vlastně v době, kdy se vybíralo na Malou Adélku, že jo, a skákalo se v lednu to bylo? Jo. Jo, v lednu se skákalo každý den a už v tu chvíli jsem si říkal, teď to nemůžeš skákat každý den, to je prostě blbost. A tam v podstatě pak jsi mi napsal ty, že plánujete s bráchou skákat poslední den, kdy se vybírá celý den, jestli se nechci zapojit, že jo. A tak to já jsem si říkal, Tomáš se jako asi posedal, tyhle. A nechával jsem si to jako projít hlavou, jestli to je jako dobrý nápad, abych si tam úplně nezhuntoval, že jo, s těma zádama, s tím, že celkově... Prý, tak jsi to vyredukoval, že to je v pohodě. V životě jsem jako takhle dlouho neskákal, nebo ani ne, třeba 3 hodiny, že jo, prostě vždycky to bylo třeba hoďku a půl maximálně. A tak jsem tomu jako moc nedával takovou píli. A pak jsem si říkal, tyjo, teď to bude super jako výzva. A pro tu Adélku to bude taky dobrý. Takže jsem ti pak hnedka volal a psal a hele, jo, ok, jedem, přijedu, bude to super. A to bylo v době, kdy venku že byly asi mínusy a bylo to ještě bylo na sněží, no, a nebyly taky podmínky, že třeba si řekneš tady v létě, že si jdeš jako zaskákat. Takže tím to bylo o to náročnější. Ale bylo to jako hustý, no. Jako, ale zase na druhou stranu člověk vidí, co je to tělo schopný a pak už jsme tam nepřemýšleli nad ničím, prostě tam už jenom skáčeš hloupě a nejedeš nějaký triky, jedeš tam prostě, abys to vůbec jako zvládl odskákat. Ale bylo to super. Ale nedoporučuji nikomu. No my taky ne. Kdyby se mě Tomáš znova nebo Marek zeptal, jestli bych to chtěl opakovat, tak... 12, ne, to jenom 24 bych dal už, jako. To je něco jiného. Máme poslední dotaz a to ten, jestli tě neštve, že pořád skáče jako málo lidí. Jo, to jsem právě chtěl asi teďka se o tom tady chvilku pobavit, no, že mi přijde, že těch lidí skáče jako víc, ať už je to třeba na tom Instagramu nebo na tom Facebooku i ve vaší skupině na Katanu, prostě tam je neskutečně lidí, neskutečná komunita, ale já v podstatě se snažím vyhledávat lidi, a přijde mi, že se lidi furt stydějí, je jich furt málo,
Já se třeba aktivně, teď už teda tolik ne, ale snažil jsem se aktivně napsat na Facebook, jestli někdo nechce se přidat ke mně, že jsem tady jako v Praze, kde jako tady ty šviháky jako vnímám, že tady prostě jsou, kde jinde by byly, jako než v hlavním městě, že jo, nejvíc jako pohromadě. Takže jakoby je pár lidí, s kterýma jako jsem se potkal, ale furt mi to přijde, že to je prostě strašně málo. A strašně mi to mrzí. A mně přijde i třeba, když vidím, skáču někde na nějakém místě, kde jsou lidi, děcka a nejsou na to zvyklí, koukají na to, že neviděli to, oni to znají akorát ve škole, jak skáčeš prostě trapně přes lankový švihadlo a ty tady vidí, že tady někdo umí se švihadlem zajímavý kousky, tak se podle mě stydějí přijít a zeptat se, hele, co to je, jak to umíte, nebo víš, jako sami přijít a zeptat se. My jsme se tě zeptali jako schválně, protože jsme si mysleli, že to řekneš a připravili jsme si takovou, nevím, jestli challenge, ale je to taková výzva pro ostatní lidi, možná i pro tebe, a to taková, že my jsme vzali 3 katany a budeme chtít, ať zajdeš s něma za lidma, jestli zvládnou zaskákat 15 sekund bez chyby, tak jsme se domluvali, a když jim to stopneš, 15 sekund zaskáčou bez chyby, tak jim normálně darujeme švihadlo, poděkujeme jim a budeme mít o jednoho šviháka navíc. Hezký. Takže jestli jdeš do toho, to se tě nebudu ptát ani, prostě jdeš do toho, jdem do toho všichni, jdem obdarovat. A ještě to musí být 3, no, ale jsou mé holky, právě, ale to musí být 3 lidi jako různého věku. No, jakože prostě úplně jiné persony. My to jsem zapomněl říct, chtěli bychom jednu ženu, jednoho chlapa a jednoho seniora. Snad najdem. Nad. Počkej, s berlema? Ne, to ne, uvidíme. Prosím někoho, že by si řekl, že je starší a ti to určitě hecnu. Třeba to dají vnukovi nebo tak. Jo? Tak jdem do toho. Tak jdem na to. My tady děláme soutěž se švihadlem. Když nám zaskáčete 15 sekund, tak vám tady dám švihadlo. Ale já neumím vůbec skákat. To nevadí. 15 sekund stačí jakkoliv, jak budete chtít skákat. Nechcete to zkusit ani? Ne. Děkuji. Nemí za co. 15 sekund, tak já to zkusím. Jdete to zkusit. Stačí s nožmo nebo jakoliv. To nevadí, vůbec se nemusíte stydět. Jo, v pohodě. Máme jakoby skupinu na Facebooku a to, takže tam se klidně můžete přidat. Tak jo, tak já si ho asi ale trošku nějak to. A klidně ať tam je nenarazíte do toho. Já vám to stopnu, tak klidně řekněte to, že skáčete. Tak můžete. Tak jo. Hezky. Dobrý. 5 sekund. 10. Perfektní. No jasně. Tak jo, super. Tak gratuluju. Jo, děkuju. Jste dobrá. Děkuju. Díky. Tak takhle pro vás. Tak jo, děkuju. Já se jenom zeptám, my tamhle natáčíme. Jestli nevadí, že bude ten, když tak na YouTube nebo na to, my si vás můžeme jako zveřejnit, jo, jestli to nevadí ničemu. Jo? Tak tady máte všechno, co tam potřebujete, je tam facebooková stránka, klidně tam zavítejte, je tam tak super, jo, komunita. Tak jo, super, díky. Díky. Naschle. Naschle. Dobrý den, můžu vás na chvilku zdržet? Rozumím česky. Česky? Nerozumíte? Ne. A English? Uh-huh. We have a competition in jump rope. If you will jumping more than 15 seconds, I will give you this new jumping rope. Can you try it? I don't think we have time. Okay, no problem. Bye. Dobrý den. Máte chviličku? Dobrý den, můžu vás na chvilku oslovit jenom? My tady máme soutěž ve švihadle. No. Když mi 15 sekund zaskáčete na švihadle, tak já vám tady dám nový švihadlo. No, pak? No. Dobrý, tak nevadí. Naschle. Aha, tak se nerozlepte. Dobrý den. Máte chviličku? Dobrý den. Máte chviličku? Na co? Na švihadlo. Na švihadlo, teď my jsme se viděli. To nevadí. Když mi tady někdo zaskáčete 15 sekund, když mi někdo zaskáčete 15 sekund, tak já vám dám tohleto švihadlo. Tak kdo zaskáče? Já prosím, já prosím. Kdo to umí? Tak jo, byla si první. A můžeme vání skoky? Jo. A pojďte ke
straně, jo, jenom ať se tam napletete. 15 sekund, tam máš 3 pokusy, tak se snáš. Hezky, krásná práce. Ty jsi na nás koukala, viď? 10 sekund. 3, 2, 1. Dobrý. Dobrý. No vlastně. Tak gratuluju. Děkuju. Já se jenom zeptám, nevadí, že budete zveřejněný, my to tamhle nadhráváme. Jo. Jo? Nevadí nám to. A co? Že budeme zveřejněný. Na YouTube budete. My tady máme soutěž ve skákání ve švihadle. Vy jste takový akční, nechtěl byste mi tady 15 sekund zaskákat, jakkoliv dovedete, a já vám tady dám za to nový švihadlo? No to můžu, ale... Zvládnete to? No počkejte, tam to já snad zvládnu, ale s rouškou nebo bez... Ne, v pohodě. Jak chcete vy? No dobrý, dobrý. Tak chcete? Nemusím skákat. Ne, vůbec ne. Jakkoliv chcete, umíte. Jste dobrý. Pohyb, ano. My tady oslovujeme právě, zkoušíme mladý, zkoušíme i starší, takže... Nevadí, vůbec nevadí. Tak já vám to zapínám, můžu? Ne, já si to napřed vyskoušu. Dobře. Hezky. Opatrně hlavně. No dobrý, no, bude to trošku jako... Tak uvidíte, máte 3 pokusy, tak to zkušte. Ne, dobrý. Já vám budu fandit. Jakkoliv, super. 5 sekund máte za sebou. Nevadí. Tak zkusíme ještě? Já vždycky řeknu 5, 10 a pak konec. Pouštím. Ajajaj. To nevadí. Zkušte dát ruce trošku víc k sobě. No, ono vám to pak pomůže, ono je docela krátký to švihadlo. Tak, pouštím. Super, ještě trošku víc k sobě. Pojďte, no dáte. Hezky, ještě chvilku. Dobrý. Skvělý, máte to tam? Tak já vám moc děkuju, jo. Jste dobrý. Kolik tak je mi? Předávám. Kolik je mi? Já bych typo 60. 73. Tak jste dobrý. Fakt moc díky. Jenom se ještě zeptám, jestli můžu. My tamhle máme kameramana, jo? On to natáčí. Jestli by vám nevadilo, kdyby jsme to dali na internet, nevadí. Budete tam jako vzor pro mladý. Jasně. Jo? Nevadí to? Pošlete mi to. A já vám dám na sebe tím. Super, tak to bude úplně zboží. Tak jo, vzhledem k tomu, že jsme v Praze byli trošku mimo a trošku v tranzu, tak jsme zapomněli na to, že ve švihu mentu platí takové pravidlo. A to pravidlo je takové, že na konci bude challenge, kdy přispějeme na dobrou věc. V tomhle případě to bude, že přispějeme na organizaci Srdce na pravém místě a teď to musíme říct ještě Tomášovi. Takže budeme zavolat a říct mu, jaké jsou pravidla. Tak, pojď. Volej. Haló. Nazdár. Čau Tome. Hele, můžu lákat? Aha, no. Vy jste tam něco zapomněli. Tak máme tady challenge. 30-sekundovou. A ty pravidla jsou takové, že skáčeš 30 vteřin. A tolik, kolik zaskáčeš, tak tolik přispějeme na organizaci Srdce na pravém místě. A ty pravidla jako detailně jsou takové, že když zvolíš prostě klasické střídání nohou nebo s nožmo, je za každý přeskok 10 korun.
za double unders 20 korun a triple unders jsou 50. Takže je na tobě, jestli do toho jdeš, co si zvolíš a můžeme. Tak to jsou rakety. Já jedu. Je tu do Švědy. Kde to bude raketa? OK, to jsem zvědav. Takže jdeš do toho, jo? A zeptám se, týto místy se může zúčastnit každý? Čím více, tím lépe. Jo, ale doufám, můžeš... Tak doufám, že do toho budou všichni. Jo, to mi taky. Tak jo, tak let's go. Tak jo, díky. Zdár šviháku, 30 sekundová výzva na tebe čeká, zaskákej co můžeš. Je to vlastně jedno švihy, dvoj švihy, po jedné noze, po druhé noze, s nožmo, double andry, jestli skáčeš se psem, se ženou, s dítětem, je to fakt jedno. Pojď se zúčastnit této akce a podpoř dobrou věc. Mimochodem vypadám jako Harry ze Sandoma, ale nevadí mi to. Takže pan házeč zaskákal 56 dvojšvihů a když se to přepočte 56x20, tak je to 1120 korun. A to znamená, že každý z nás tří přispěje tady touhle částkou na transparentní účet organizace Srdce na pravém místě, který bude přiložen v popisku níže. A na co konkrétně přispíváme? Je to pro rodinu malého Dominička, který se narodil s dětskou mozkovou obrnou. A my tímto vyzýváme všechny, kteří se dokoukali až do této části, aby se zúčastnili, aby taky přispěli, aby si to vyzkoušeli a... Tak jo, tímhle tohle video končíme a doufám, že se ti celý příběh Tomáše líbil, celý jeho skill. Jestli jo, tak dej like, dej odebírat a díky. Díky. Házeči, holy Jesus. Díky.